Svou kandidaturou na předsedu Věcí veřejných nabízím nejenom houževnatost, ale i garanci, že strana Věci veřejné je a bude, zůstane demokratickou stranou. Stranou, která se snaží zabránit krádežím veřejných peněz. Stranou, která nikdy nic neukradla z veřejných peněz. Stranou, která nemá obdoby v této zemi, která je jiná, která není financována z podvodů, které nás všechny stály miliardy. K tomu potřebuju podporu vás všech, jednotlivých klubů i členů. Jenom tak uhájíme stranu Věci veřejné před politickou konkurencí, která se nás snaží zničit, protože saháme na její zajeté pořádky. Jenom tak můžeme změnit něco k lepšímu v této zemi. Věci veřejné je potřeba upevnit jako stabilní středovou stranu. Stranu, která brání rozkrádání peněz, stranu, která bojuje proti korupci, stranu, která je sociální pojistkou. My musíme zajistit férovou sociální, zdravotní i důchodovou reformu. My musíme zajistit, aby její tíhu nenesla střední třída. My musíme bojovat za rodiny s dětmi, protože pracovat a mít děti se musí vyplácet. My musíme bojovat za živnostníky. Spoustu věcí jsme už dokázali. Přísnější pravidla pro hospodaření s veřejnými penězi, trestní odpovědnost právnických firem, která může znamenat trest smrti pro firmy za neférové chování, jmenovité hlasování o majetku ve vládě a další. To nám dává sebevědomí, abychom dotáhli to, co jsme slibovali a abychom splnili voličům to, co byl náš volební program. Jenom tak strana Věci veřejné přežije a může být významnou silou v politickém spektru v této zemi. V případě, že mě potvrdíte jako předsedu Věcí veřejných, tak rozhodně do svého týmu přijmu ty, kteří bojují o tento post, protože jsou to výrazné osobnosti. Ale posílím je také o lidi z poslaneckého klubu a také o některé členy odborných komisí. Takže tým budou ti nejvýraznější z Věcí veřejných. Moji blízcí mě sledují s mírným podivem už od vstupu do politiky, když vydávám enormní množství energie, abychom prosadili to, co jsme slíbili voličům, když pracuji i o víkendech. Ale přece stojí za to zkusit změnit poměry v této zemi. Zkusit zjistit, jestli to jde. Zkusit zapálit malou svíčku raději, než proklínat temnotu. A to říkám s plnou zodpovědností, je to těžké, je to těžší, než jsme čekali. Protože ti, kterým jsme šlápli na kuří oka, ti, kterým jsme přetěli penězovody, jsou mocní, disponují obrovským množstvím peněz, chystají proti nám kampaně. A v podstatě toto rozbít je historický úkol, ale Věci veřejného musí dokázat.